Zdar lidi, já vás opět zdravím u mého dnešního let's play videa. Tentokrát je to ze hry World of Tanks a jak si můžete všimnout, tak mám Jaktiga 880, kterého jsem dostal zdarma. Díky tomu, že mám ten nový počítač, tak jsem k tomu dostal kupon, kde jsem toto měl zdarma, ještě s Goldama a Premium účtem. No a toto video vám chci reprezentovat díky tomu, co se mi zde podařilo, jaký jsem zde předal výkon a no zkrátka to vidíte, co se mi dnes podařilo, jak se mi prostě podařilo tuhle hru, tuhle bitvu dokázat vyhrát. Předem teda říkám, že jsme vyhráli. No tak. Teď si teda můžete všimnout, že jedu na standardní pozici, kde se zakempím. Tady jsem si teda trošku ještě rozhodoval, jestli si nepojedu do toho města, ale nakonec jsem teda si řekl, že ne, počkám a vidím, co se stane. Takže jsem si zakempil tady na tom místě a koukám, že tady je hodně naši s startinou, což jsem trochu nepochopil, ale dobře. No a teď jsem si všiml, že nemám dostřel, takže si myslím, že si ještě pojedu kousek. Jo, pojedu. Teď si to ještě pamatuju. Tak. Tady jsem zastavil a rozlížím se po nějakým cíli na odstřelování. A našel jsem tam centiáka. Teď jsem ho detraknul. Chtěl jsem ale jak jste sami viděli, tak kousek vedle pod tou věží, kde je taková ta blbá mezera, tak tam jsem ho netrefil. Teď jsem si všimnul, že vlevo ode mě čefí, tak jsem se ani rozjel a otočil. Akorát, že se mi ho nepovedlo zabít včas. No, jak Panzer 2 byl bohužel něco rychlejší. No, stává se. To se dá přežít. Tak, jedu trochu víc dopředu, kvůli tomu, že nemám takový dohled, abych viděl přátelské vozidla. Teď už mám, takže teďkon zaměřuju a pálím. První zásah. Druhý zásah. Další už se mi nepovedl, protože jsem tady jen zajel za barák. Takže jsem teď 85 a tu jsem rozstřelil. Tak jsem se koukal, jestli mě nemůžu a nemohl jsem, tak jsem chtěl vystřelit trubičku. Bohužel jsem si to moc předměřil a trefil jsem se. No, chtěl jsem znovu střílet na Centuriona, ale bohužel jsem ho neviděl. Až teď, ale zaváhal jsem, no a už jsem ho nestihl. Teď jsem chtěl zkusit ISko, ale to bylo rychlejší než já, takže mi už ujelo pro tuhle chvíli. Tak si myslím, že se opět obrátím na 37. Jo. No a na tu jsem padl, bohužel měl štěstí a netrefil jsem ho. Ještě chvíle mi bylo hodně těsně, no ale bohužel nestálo mi štěstí, takže to bylo hodně vysoko. Tak, obracím se zpátky na to. Mám ho zaměřený přesně. No.
několikrát jsem vystřelil mimo, ale několikrát jsem zasáhl 17 damage, to není špatný, na to, že to je takový začátek, jak to se dalo říct. No a já se nyní přesouvám směrem k městu, do této pozice. Všiml jsem si, že M41 Bulldog najel našemu týmu dozad a právě tam rozstřeluje. Bohužel jsem přijel už dorazil pozdě, protože tam dojelo víc těch nepřátelských tanků, kteří obklíčili náš tým a všichni je tam bohužel postříleli, takže už jsem nemohl pomoct nikomu. Je to škůr smůla, mrzí mě to, ale nemůžu být prostě všude stejně jako všichni hráči. Teď se přesouvám nahoru. Posunul jsem se. Nevím, kdo jsem to opravdu, ale někdo. Tak, přesouvám se do kolegu více. Tamhle ten, k tomu typovi sice řekl, aby jel parkovat, ale on se nakonec nevěděl do domu. Udal na jednu stranu dobře, že by to vyspěchnul, ale... Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet! Ale... Tady jsem udělal chybu, že jsem vyspěchnul, no a... Najela mi na zem, najela mi na zem strojka, který jsem sice věděl, ale... Bohužel... Tak... Tady nevím, proč nestřílel. Přímě nevím, protože... A nestříkuj. Zaměl lagy, možná... ...zenou myš, taky už jsem měl. No a stříleli jsme na střechu. Do střechy. Ale on opravdu měl smůlu, nedokázal mě definitivnost. Nedokázal Když jsem se tak zpětně koukám, tak jsem měl spíš lagy, že no, v každém případě se mi ho povedlo. Když jsem měl úplně neuvěřitelný štěstí. Je to ode mě sobecký a je to docela i nefér vůči tomu hráči, ale v tu chvíli jsem opravdu měl radost. Tak mi to prosím neberte. No, tak všiml jsem si 34. Zaměřil jsem. Bohužel jsem ho už nestihl a střílím na Bulldoga, ale bohužel jsem se opravdu. No a teď jsem si všiml, že náš tým kompletně vychcípaný. Tadyhle na té straně, co je tadyhle. Takže jsem se raději než abych jel směrem dopředu, tak jsem se radši rozhodl, že pojedu zpátky. A i jsem to našim artinám naznačil, aby se oni i stáhli. Nás to tady teda trochu zrychlujeme, aby to netrvalo moc dlouho, protože jsem tam celou cestu v podstatě couval a tak. Takže jsem se vrátil do pozice. Tady jsem si všiml, že tady je Budo, prostě jsme se dělali. Ten čekal, až tam přejedou ty jeho hodiny. No a já jsem se s našima rozhodnul, že budeme tady bránit, co jsem pořád říkal, braňte základnu, aby jsme nikam nejeli, i když je si jasný, že oni nikam nejeli. No tak, já jsem se na chvíli rozhodnul, že místo toho, ani kdybych byl tady, kdybych byl dost otevřený prostor a nebyl bych nějak moc skrytej, tak jsem se radši rozhodl, že pojedu sem, kde budu mít aspoň jistotu toho, že mě nebudou moc objezt a budu mít pokrytý vlastně všechny skoro strany, co budou přede mnou. Tak jsem se vydrápal na chvíli tady na ten kopec.
koukal, jestli tady nikdo není. Přede mnou právě teď. A po chvíli se mi naštěstí podařilo to, co jsem doufal, že se mi podaří. Nasvítit T-34, která najížděla. Jsem si ji krásně zaměřil a... Gegnerfahrzeug ausgeschaltet! Tak, je to 2-3, oni mají KV-3 a Bunduka ještě, jsou tady já a naše artilérie. Už mám 3000 damage, docela pěkný, protože by to bylo hezký výdělek, protože mám prémiový účet, takže to udělám také. No a teď na nás najel Bunduk. Jsou připraveným zásobníkem. No a zničil prostě. Tadyhle jsem už ho netrefil, už jsem si říkal, a je to právě. A nevím, prostě měl jsem štěstí. Takže co se mi uvolnilo úplně neuvěřitelně. Zajel jsem si do stěchu. Teď jsem měl obrovský štěstí, že jsem se otáčel, jinak by mě zatáhla. Opravdu štěstí. On smazal naši aktivu, která měla. No, Kimu to pěkně začal nadávat. Já jsem se snažil, aby mě netrefoval. Má tu smůlu. Nemůže prostřelit jak APčkem, tak APCčkem. Nemůže prostě do nás trefit. A musel by mě hečkovat. Toho naštěstí nenapadlo. Já vám ještě ukážu výsledky bitvy, takže se nemusíte bát, hned na to půjdem. Tak jak jsem slíbil, tadyhle jsou výsledky té bitvy, omlouvám se, že jsem to nedal hned za to video, ale měl jsem menší technický problémy s tím, takže se za to omlouvám, tadyhle jsou jenom ty výsledky, takže já vám to rychle shrnu. Můžete si vidět, co jsem tadyhle všechno nastřílel, komu jsem dal damage, koho jsem zničil. Získal jsem nějaký ty ocenění, velkou ráži, válečníka, boxer, duelista, neprůstřelný a myslím si, že tohle je mistr dělostřelec. Nevím to jistě, ale snad jo. Samozřejmě dostal jsem M-ko, to jste si mohli všimnout. No a díky tomu, že jsem tuhle takhle to zvládnul, tak jsem splnil 15. misi za stíhače tanků na toho T-28 koncept. Takže jsem získal dalšího člena posádky. No a tadyhle si můžete tedy všimnout tohle z toho, to vám hned pojedu dál. Tak, týmové skóre, já jsem tedy hrál nejvíc, no tak. Nebudu se chvástat, je to tak. Zadařilo se mi, je to u mě ale tak jedna z, troufnu si říct, že snad ze 30 bitev, kdy se mi občas povede aspoň takhle trochu něco zahrát. Není to bůh ví jaký výsledek, jenom jsem v podstatě střílel a střílel a ještě jsem se moc krát ani netrefoval, takže nic moc, no. Jinak si můžete i všimnout, že náš tým něco zahrál, no dejme tomu, že jo. Jejich tým, musím vyzdvihnout jejich Bulldoga, opravdu na to, jaký to je hráč, tak zahrál opravdu hodně dobrou bitvu, to se musí nechat. Na konci teda měl smůlu, no ale to se stává i těm lepším, než jsme my snad i ty, co byli všichni tady v té bitvě a co tam jsou a hráčů, který tam normálně potkáváme, takže to se prostě musí k vám být nakloněno štěstí a To není vždycky. No, takže si můžete všimnout, jak to hrál náš tým, jejich tým. A
Potom moje podrobná zpráva, takže 40krát jsem vystřelil, z toho jsem se 30krát jednou trefil, 23 jsem prostřelil, díky tomu mám 4,5 tisíce damage, přes 2000 mám ze vzdálenosti více než 300 metrů. Obdržel jsem 8 zásahů, z toho 4 prošly, všechny s poškozením. Pancíř zastavil 1320 damage, to není zase tak špatný, ale není to bůh ví jak slavný, no ale je to. Tohle je nepodstatný, takže to nemůžu muset zmiňovat. Celkově jsem si vydělal 118 239 kreditů a můj celkový výdělek s prémiovým účtem samozřejmě je 101 259 kreditů. Je to docela opravdu hodně, tohle si ne každý nějak moc často může vydělat, ale opravdu jsem za tuhle bitvu rád, doufám, že se mi jich takhle i povede víc, ale no, nebudu v to radši doufat, ono by se to nemuselo už moc často podařit, takže děkuju moc. Doufám jenom, že vám nevadí, že jsem to takhle rozdělil, je mi to líto, ale tady jsou ty výsledky, snad vám to nebude nějak moc vadit, no a já doufám, že jste se na toto video podívali, třeba jsem vám naznačil aspoň trochu, jak hrát jak Tiga 880 a doufám, že se upotkáme u dalších videí, které budou nejen z Let's Play sérií, ale také samozřejmě z VOTčka, z Warships, které je teď nově vydané, a td. A td. A samozřejmě bych taky ještě chtěl říci, že byste se taky mohli podívat na videa, která natáčí Honza, on bude určitě rád, když mu tam dáte nějaký like, komentář, popřípadě dejte odběr, pokud ještě nemáte na náš kanál. Já budu taky samozřejmě rád, pokud mi tady dáte like, komentář napíšete, budu za to nesmírně rád. Doufám, že se nevidíme naposledy a no, myslím, že se brzy uvidíme. Takže do té doby se zatím mějte lidi a nazdar.